Takže ahoj, zdravím vás tu Bruky. No a toto je moje první video a zahrajeme si Minecraft, tak vidíte. No, už jsem si dobou před chvilkou vytvořil svět a jako první si těžíme stromek. Těžit ne, ale prostě vykutáme nebo něco. Pardon, ale mě chodí počítač a já to nemůžu, protože mám notebook. No to se vám moc omlouvám. Já bych s tím něco rád udělal, nevím co. Ahoj! Takže brátka zase paří. No, takže ten na tom si dotěžíme. A pak natočím asi další video. A dám video extra movie. Ne. No, jdeme na nějakou mítinu, si tam udělat barák. Ještě jeden stran vytěžíme. Krásnou břízu velkou. No, to stačí. Takže si zase postavíme barák. No, jdeme si postavit barák. Ještě mám si na možnosti. Dám si normální. Hele, dýně jsem našel. Kde se vyklikneme. No a jdeme si teda postavit ten barák někde tady na kopci. Nakupáme si nějaký, vytěžíme si nějaký línu, natěžíme si nějakou línu, aby jsme si vytvořili barák. Tady je nějaká velká kivka, když si pak vydáme. No tak jdeme si postavit ten barák, jo. Uděláme si zatím takový menší. Tady takhle uděláme krásnou mítinu. Tak, jdeme si udělat základy. Raz, dva, tři, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Takhle, tady si uděláme místo na dveře. Uděláme si krafťák. A uděláme si dveře. Dveře si dáme. A asi si tam jdeme pro písek. Uděláme si asi tak 20 písků, si natěžíme. No. Tak to bychom měli. Tady takovou dostaneme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123,
Teď si jdeme dělat tyčky, klubač, budeme vykopat kobl. Jsme tak půl si vykopeme. Takže já asi tam na chvíli pauzu, než budu mít, takže zatím čau. No, tak už to mám. A jdeme si udělat teda pupec. Nebo jsem. O, trošičku lak. Taky první druhu. Dělám si druhu, pec. Pec ještě mám. No, dám si tam věci. Tam si vezmu. Tohle nechám. Zatím si to dáme. Jdeme trošku na tu kývku, aby jsme měli nějaký to uhlí. No prdele. No a ještě jdeme asi 2 nebo 3. Takže za chvilku je noc. Si uklidíme. Ano, kde jsem ji viděl? Kde jsem ji viděl? To je někde. Jo, tady. To je chvilka viděl. Já to asi zase poznu a až ji najdu, tak se zase zvedím. Takže ahoj, jsem tu zpět a radši nepůjdu hledat, jak tak vidíte, už je noc a jsou monstra, takže jdeme zabíjet trochu. Au. Ne, zkusíš? Ano, tam je zombík. To je skeleton ještě k tomu. Ty vole. Kdo tohle může vidět? Nic toho neskladlo. No a najíme se radši. O, creeper. Creeper, pojď sem. Ty creeper. Zkusíš? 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 A je po tobě. Moc monster to není. Je tamhle ten skeleton mě obdivuje. Mě pozoruje. Vedle. A kývka. A na to asi radši ještě nepůjdu dovolovat. Ovce, jdu si pro vlnu, abych se vyspal. A vyzabiju nějaký ty slepice, abych měl to žrádlo. A tam nechci taky. Vedle. A jdu malý. Bouchni, nebouchej, nebouchej. Nebouchej. Chytni. Zabijeme si pavoučka. A mě za chvilku chcípne, jak to vidím. No, musíme opatrně a jsme velký. Musíme, už mě zabíjí hlad.